druhé části, tak druhá část, protože kdyby to crashlo, tak ten záznam by nebyl použitelný, bohužel. Takže já se jako kouknu jenom, kolik to zabírá na disku. Zmenilo. Toto není ono. Já už vím, to bude tady. Wow, no tak to bude šílené. Uvidíme, kdy to teda vyjde, protože hodina toho streamu zabírá nějakých 25 GB, takže no, zhruba 2 hodiny streamu 50 GB, takže to asi náplodu na dvě části. Jestli budu zítra streamovat, chtěl bych. Určitě bych chtěl, zítra mám zase volno. Takže zítra můžem streamovat. A akorát nevím kolik. No, kdybyste chtěli streamovat, chtěli byste zítra tak jako dneska, nebo později, nebo večer, i když večer streamuje hodně lidí, takže pro mě, jakože nejsem známý youtuber a streamer, takže pro mě to není dobré streamovat v době, kdy streamují ostatní. Tak a vysypeme teda. O, viděli jste tam prokliku, tam píka. Tak vysypeme. Taky se. No, že v kolik hodin byste chtěli, abych streamoval, jo? Kolik by to vyhovovalo? Já bych zítra mohl, ale asi něco podniknu, je krásně venku, pokud to počasí vydrží, tak asi půjdu ven a budu doma někdy odpoledne kolem 4-5, tak bych třeba od 6-7 mohl pustit stream, ale pokud bude hnusně, anebo ta karanténa se zpřísní a nebudu moct vůbec jít třeba ven, tak bych už streamoval od těch dvou klidně, no. Nebo, no, jedna asi těžko, to asi ne, protože protože mám tady. Jo, píšete většina, že od dvou. Tak já se budu snažit teda, když už tak od těch dvou, no, streamovat. Ten člověk se ulítá, ale tady. Sotva vysypu ten case, tak už bude hlásit, že je John Deere plný, přitom už se to sem nevejde všecko. Tak, pouštím si tu trošku čerstvého vzdoušku. Venku je dneska nádherně, tyjo. Jinak teďka budu řešit prostě nějak ten stream a budu se snažit přidávat různé funkce. Já nevím, třeba do budoucna bych chtěl přidat ty alerty, co vyskakují, webkameru, a ještě bych chtěl přidat třeba možnost subscribe, abyste měli ty záznamy. Nevím, jestli to jde, pokud tam není ta možnost toho subscribe, jestli se ty streamy ukládají do té paměti, nebo se smažu, protože já když jsem včera zkoušel streamovat, tak ten stream na Twitchi zmizel. Ale vím, že u jiných streamerů, když oni dostreamujou, tak ten stream je k dispozici na shlédnutí nějakou dobu po streamu, ale musí mít ten člověk subscribe zaplacený, což já nevím, je $5 na měsíc nebo něco takového. Jo, to je vlastně za plat. Já jsem tam mohl nastavit vysypávání za jízdy, ale tak to už nebudem řešit. Tak, to tam nevyjde všechno, to jsem viděl, takže to zavezeme do sila. Takže by mě zajímalo, jestli vám ten stream potom, jestli tam bude ke shlédnutí. A nebo prostě zmizí a budu ho muset uploadnout jenom na YouTube. Reálný tahač, jestli si stáhnu. Co je reálný tahač? Myslíš nějaký Mac? Nebo já nevím, ty americké značky, co jsou? Jako ono tady je americký tahač a je určitě reálný, akorát nemá značku. A oni jsou pro mě všechny stejné, ty tahače americké, jako v nich nevidím takový rozdíl. Ale určitě jako tady, pokud
to bude mít sledovanost, pokud mě to bude bavit, pokud to všechno, pokud to nic nebude sabotovat a budu mít na to čas a budu mít čas hledat ty mody, zkoušet si je, tak nebráním se ničemu, jako stáhnout si nějaký pořádný tahač krásný, nějakého meka nebo něco takového, třeba se třema návěsy potom do budoucna, jako určitě můžem přidat. No já vím, že máš plno, no já ale nemám, já mám plno taky. No, tady nevede cesta, tak nemusím po trávě, to já nechci. Nechci jezdit po trávě, ta tráva je drahá, trávu chci zpracovat. Ještě se to budu muset zorientovat, no tu trávu, to všechno, co tady je, to budu muset posect. Zbalíkovat, udělám asi balíky senáže a ty potom prodám, za to budou pěkné prašové. Se dívám do chatu, takže jedu trošku divoce, ale to není vůbec ideální, nekoukat se před sebe, radši to budu. Budu se soustředit radši na řízení. Tak a proč mi to nejde vysypat, mi vysvětlete? Jo, už jde. Obě na jednou, ideálně. Ježiš, to dělá karaval. To silo, když se k tomu přiblížím. No to je tady výpárník, což je super věc. To u těch sil bývá a to je tím, že to obilí nebývá úplně suché. Bývá tam nějaká vlhkost a tady tohle tu vlhkost pomáhá odpařovat, protože jinak by mohlo dojít k samovznícení. No, tady v takovém síle, kdybyste do něho nasypali zboží a neřešili nějak tu vlhkost, tak by to mohlo samo chytit. A nebo by to prostě jenom splesnivělo, což taky nechcete. Tak a jako tady jezdit tyhle k těm polím, tak jako mi řekni, kudma, já mám k tomu poli jezdit, jako, když tady není žádná silnice. Tak budu jezdit tady už po tom vyježdění, už jsem to tady jednou rozjel. Krásně to zelená ta farma, to je zase něco jiného než ty červené zetory půjď dokola. Tak a už si myslím, že bude i case chtět vysypat, že jo, bez tak. Ne, tak ten má teprve 46%. Jinak co pole, jak je na tom? Ne, to mi řekni, že po máku se musí orát. Ne, tak to už ta orba, už tu byla před tím mákem, dobré. Takže budem muset orat, no, to fajn. Já to nebudu orat asi pluhem normálním, budu to podle mě dělat podrývákem, když já jsem jediný podrývák, co jsem měl, tak jsem se ho zbavil. Takže výkon 425 koní. Já jsem chtěl stejně jiný ten podrývák, takže se na to mrknem. 420, tady toto je úplně ideální. 12 metrů záběr, teda 12 km za hodinu, 8 metrů záběr. 8 metrů záběr, kolik má záběr ten pluh? 6,2, no tak to si koupím ten podrývák. To rovnou udělám. Tak a ten pluh teda prodám, protože s tím pluhem se stejně blbě pracuje. A koupím
Koupím ten podrývák. Pak jsou zase ty podrýváky tady. Když tady ten, o tenhle ten, toho jsem se zbavil, protože já tady ten nemám rád. Moc složitý, má malý záběr. Sice umí přihnojovat, ale já mám radši, když je ta práce rychleji hotová. Tak koupit, kde tu změnit barva nejde, bohužel. Tak a já budu muset jít zpátky, no nebudu muset vlastně jít zpátky do obchodu. Když říkáte, že to jde setovat na farmu, tak to vyzkoušíme. Ne, je to tam pořád. Tak nevím teda, jak jste to mysleli s tím resetem. Máš 80%, jo. Já si počkám, až přijedeš blíž k tomu traktoru. Nic, jedu do obchodu pro podrývak. Jasně, že cestu si udělám, pokud to jen, že já furt hledám, že tady nějakou cestu najdu, jo? Že třeba si pojedu nebo si řeknu, je, tak tady by to bylo ideální, no, ale jo, pokud tam cesta není, tak si ji samozřejmě udělám, jako, to je malá věc. Kdybych vzal i tu třetí vlečku a dal to do pořádného komba, tak můžu, no, při příští té fuře. Myslím, že ještě tu toho je dost, že se to ještě naplní, no. Já, to je pomalé, 40 za hodinu. Jako takové monstrum rozjet rychleji by bylo nebezpečné, no. A taky jako zpřevodovat to na sílu a i na rychlost by taky nebylo jednoduché. Otázkou je, jak to bude fungovat, protože to nemá tři body závěs, to má jenom klasickou čubu a elektriku. A tady kabeláž. Jo, Ječko má plný zásobník, takže musíme vysypávat. Nevím, jestli jsem to někde říkal nebo psal, ale stream by měl končit kolem 3. hodiny. Není to ani tak z toho důvodu, že nemůžu déle, ale prostě já nejsem zvyklý mluvit dlouho, dlouho v kuse. Jo. Nejsem na to ještě zvyklý, moje hlasivky už teďka cítím, že mají dost. A to jsem dneska žádné video nenatáčel ještě, ale mám v plánu ještě něco natočit dneska. Ještě nejeď, ještě tě dosypu úplně. Tak co, dobrý? No, dobrý, jsi John Deere. 73, tak už bude za chvilku taky potřebovat vysypat. Ale ještě ho nechám na těch 100%. A teď to má taky pěkný zvuk. Nevím, jak je to slyšet na streamu, ale mně se to líbí. Tak, ty nevím, jestli se mi chat seknul, nebo zrovna nic nepíšete. Už další dobu je to furt, to vypadá stejně. Napište něco.
O, snad to běží. Jo, super, stream běží, dobrý. Jinak mám v plánu někdy teda, jestli bude čas a bude zájem, tak někdy můžeme zastreamovat i 17. Tu farmu tam pořád mám rozjetou. Sice je zamrzlá, nehraju tam vůbec, ale 17 jsme někdy na stream mohli dát. Ať si oddechneme od těch 19. Ne, třetí vlek zapřáhnu, ale až pojedu na farmu. Tak, kde pak se mi to hodilo? To je ono? Ne. Tam je to, jasný, že to je žluté, tady jo. Když to rozložím, jak je to velké. Cčko má plný zásobník, já vím. A jo, celkem dost velké. Bude to lepší jak tu určitě. A tady v Americe se to dělá běžně, že se podrývá. U nás v Česku se spíš orá než podrývá. Tak kde stojí ten žen? Tam by měl být někde. To je hrozné, jak člověk jede dlouho přes to pole. A to je ještě jedno z těch nejmenších na mapě. No, to 14, jako já chci určitě tu 11, ta má dobrý tvar. Ta bude ale masná. 2 miliony 300, no. Ale teď z začátku budu farmařit na méně pozemcích, protože chci rozjet nějaký ten biznis, takže postavím nějakou tu pastvinu pro zvířata, nebo jenom nakoupím ty zvířata a budu pěstovat plodiny, které ty zvířata budou potřebovat. Ideálně ty krávy, protože krávy vydělávají hodně. Když je jich hodně teda. No tak rozdíl tam je u... No jakoby... U nás se to dělá proto, aby si orba se dělá u nás proto na zimu, aby si to obrátil. Já nevím, možná to říkám špatně, ale myslím, že mi to takhle někdo kdysi vysvětloval, ale nějak jsem to neověřoval. Ale že orba se u nás dělá tak, že jakoby otočíš tu zeminu tak, že kořínky jdou nahoru a potom vlastně přes zimu ta půda promrzne, ta horní vrstva promrzne. A tím by to měli vymrznout škůdci, kořínky a plevel, prostě ten bordel, co tam je, by měl z té hlíny jakoby to tím mrazem zmrznout a potom to prostě jenom rozbránuješ a zaseješ. A když to v Americe a jinde, třeba ty zimy nejsou takové, tam se neřeší ten mráz nebo takhle, ale potřebují tu půdu roky přijít. A hlavně v Americe třeba ta půda je tak tvrdá, že by na ní mohlo přistávat letadlo. Prostě je to úplně jak kámen z toho, že oni tam mají třeba furt vedro. Je tam daleko vyšší teplota, třeba na jihu. A když na to zaprší, tak to prostě úplně stvrdne. Však to se někdy stává i u nás, ale ne tak extrémně. Je tam i jiná ta hlína. A jenom to potřebují trochu skypřit, proto to vlastně jenom podryjou a můžou do toho zasívat. Koně a slepice jsou v základu na farmě. Ovce, krávy a prasata jsou na mapě mimo farmu. Jo tak, aha, takže bych musel koupit ty pozemky, kde ty pastviny nejsou asi, no, zřejmě. Takže bych rozjel ty koně, jako bude to
bude to easy business, protože si zaseju oves, slámu mít budu, vodu mám, nebo si někde postavím vodojem, to nebude problém. Takže asi ty koně, no, budu používat ten horse helper, protože jako nebudu tady na streamu hodinu běhat s koňmi. A já tady nebudu farmařit za kamerou, určitě tady to budeme streamovat jenom. A budou na YouTube vycházet záznamy z těch streamů. Takže já bych mohl koupit teda ty slepice, no. Počkej, podíváme se na to, jak to tady je. To přiblížím na max. Takže tady jsou koně, tady jsou slepice a co je tohle z toho? Aha, to je jenom vlečka a tam je to sílo na ty materiály. Jo, koně. Takže slepice. Já jim ale nemám asi co dát. Počkej, kde jsou ty slepice? Že by to byla tahle hala? To nevypadá. Tohle to nebude. Kurník. A tady se budou asi možná doplňovat nějaké věci. Tože kde jsou ty slepice? Tady, že by? Jo, to je ono. Kolik jich sem vejde? Jen tak pro zajímavost. Kde se to nakupuje vůbec? Že by se muselo jít dovnitř? Aha, tudy jít dovnitř, to je paráda. Slepice, tak koupíme slepice, no. Kolik jich tam vejde? Sice nemám co dát, ale když tak koupím nějakou pšenici, to není problém. Snad mák nežerou, ne? Ty vole, kolik jich... A, už je to plné. Až kolik? 150 jenom? To není moc. Jsem čekal víc. Pšenice, ječmen, žito nebo kukuřice. Jo, kukuřice bude. Tu mám, myslím, na tom poli... Na tom druhém, co budu sklízet. Na té 25 je snad kukuřica. Já bych se tam nejradši podíval, ať mám jistotu, ale jak se tam dostat? Tady je. Jo, je to kukuřice, super. Tak, ale teď už hodem rychle vysypat kombajny. Tak a zajedeme pro tu třetí vlečku. Je tady ještě jedna dokonce. Tak já mám 4 ty vlečky, ale tady tuhle tu tam nezapřáhnu. Ta nejde. Myslím, že tam ta je na kouli. Jo, tady ta je na kouli, jasně. A tady ta je na čubu, takže to by nepasovalo, že já musím vzít. Kde ona tam je, kurde, ale tam se zase jede. Tudy. Jo, a tady to je co tady? Tady tohle to vím, co je, to je na hnojivo, ale tady to vpravo, že by to bylo na vodu? Co to sakra je tady, tohle je nesmysl. To nic neukazuje. Já si myslím, že to bude vodojem na vodu. S touhle soupravou tam asi nenacouvám. Vyzkoušíme to, ale si myslím, že tam nenacouvám, člověče. Že s tím tam nebude jednoduché nacouvat. Takhle s tou celou soupravou, že to budu muset asi odpojit. Podaří se? A na profíka, tak tohle to bylo nádherné. Tak, odkryjem to a máme pěkný vláček z toho. Amerika, země neomezených možností, takže...
Ježí, takovéhle vlaky jsou tam schopni prostě poskládat za ty traktory. Ty koně koupím, až budu mít oves. Jo? Teď je nebudu kupovat. První se tady zaseju oves na to pole, sklidím to, pak koupím koně. A to bude takový hlavní příjem ze začátku. Už si nebudu asi čítovat žádné peníze. Myslím si, že teď už jako jsem si čítnul dost. Ten 1 milion stačí. Tak, super major kupujeme. Aj, no tak to už si pejsem. No. Kde stojí ten case? Ten bude asi tam dopředu. A čtvrtou nebudu už zapínat, to už by bylo sakra moc. Už by ani neutáhl ten traktor jako. Tři stačí, jako čtyři, to už by bylo fakt hodně. Já potom časem ty vlečky prodám všechny. A koupím si nějakou pořádnou, tohle je jenom teď na ten začátek, že chci ušetřit peníze. Jo, počkej, aha, on to ještě nevysypal, jo, musel vysypat všechno, je tam 14 000 lidé. Jo, jo, jak myslíš, že já vím, že to tam je vidět na té mapě, no, ty pozemky. Když nekoupíš pozemky, nevidíš ikony, ale... Ale mapě je napsáno Co-Farm, Pig Farms. Jo, jasně, no, to já vím. A stejně ty pozemky musím koupit, abych tam mohl ty krávy navozit, ne? Nemůžu vydělávat na těch zvířatech, když nevlastním ten pozemek, kde je ta budova. Ty asi to bude chtít nějaký fast track. Je to jen to ježdění, to je nad lovou. Já to jedu takový zase kousek, jenom od jednoho kombajnu ke druhému. Tak, můžeme tady pokračovat v cestě. Několik frameů mám docela dost. No, se koukám, ale snad je to koukatelné ten stream. Já teďka nevidím odkud vůbec, jenom to, jenom výstup z toho Streamlabs. To bych potřeboval ještě třetí monitor, sakra, abych tam monitoroval ještě i tady tyhle věci. Ale je fajn, že ten Streamlabs spojí ten chat z Twitche do toho programu, že to nemusím mít tady po knech, jak s OBSkem. Jak mrzí mě, že Quacky Duck, že už přestal natáčet farming, docela jako mě i inspiroval s některýma věcma. A líbilo se mi, jak se tam snažil, měl dobrou sledovanost, já se divím, proč to udělal, protože z
stejně ty videa s farmingu měly u něj na kanále největší sledovanost a takhle jde jenom sám proti sobě. No. Nevím, jestli má v plánu se k tomu vrátit, nebo už se vrátil, možná nevím. Teď jsem delší dobu nic nesledoval na jeho kanále. Tak hned si to vyzkouším v praxi. Ale jo, tahá to pěkně. Dáme si rychlost, ať vidím, jakou jede. Jo, 12. No, víc to ani nemá je, takže úplně v pohodě. A proč to furt? Jo, dobrý, funguje všechno. Krása. Tak už můžu aj začít s tím podrýváním, protože teď mám volné ruce, takže se do toho pustíme hned. No, ale to je na několik hodin tady s tímto celé udělat to pole. No, budu se snažit vyhýbat se plodinám, které potřebují orbu. Bohužel tam na tom druhém poli je kukuřice, takže víte, co mě čeká i tam. A to pole je, myslím, ještě větší, jak tady toto. No, určitě. No, i když... Ne, tak to by mělo být menší, co se týče plochy, protože je to podle ceny. Ještě se nevrátilo. No, to je jeho volba. Třeba se na to taky jednou vykašlu. Ale teď momentálně to nemám v plánu, protože mě to pořád baví. Nemám k tomu důvod, asi tak. No, vidím to tak, že abych to podrývání urychlil, že si koupím ještě nějaký malý podrývák za ten druhý John Deere, za ten malý. A hod se potom bude muset přidat, protože takhle bych to dělal věčnost. Tady se dívám, že ten pozemek půjde aj rozšířit. Jde s tím vytvářet pole? Aha, tak tak podrývákem nejdou vytvářet pole, no, to budu muset potom pluhem rozšířit. Super, že jsem ten pluh prodal. Já jsem totiž podrýváky, čili značnu Z-ko. Počkej, vytváří to? Ne, nevytváří, bohužel. Ne, nejde to. Jedině, že bych si stáhnul nějaký podrývák jako mod, který umožňuje vytvoření polí, vím, že takových je spousta. Ne, ten pluh není větší, on jenom tak vypadá, ale záběr má o hodně menší. Ten pluh měl záběr nějakých 6 metrů něco a tady tohle to má záběr 12 metrů, ne, počkej. 9, jasně. Pluh. Jsem měl tenhle. Má záběr 6,2. A ten podrývák má záběr 8. No, tak je to necelé 2 metry. A je s tím mnohem jednodušší práce. Hlavně zaměstnanec si s tím poradí lépe, myslím, než s tím pluhem. Já si budu muset nějaký pluh si půjčit a tady tu trávu, co tu vidím, tak přeorat a udělat to pole trošku větší.
Jo, John Deere už tam čeká na vysypání, člověče. Si ani nevšim. Ok, Kejs už bude taky potřebovat sypat. Já jsem se chtěl vlastně podívat, jestli tady se nedá z toho máku něco vyrobit, že bych to někde zavezl, kdyby jsem vysypal mák a plus ještě něco by to chtělo třeba a třeba nějaká pekárna. No to byl boss asi, že bych vozil, já nevím, třeba nějakou pšenici nebo ječmen nebo tu špaldovou. Když bych vyráběl mouku, vozil do pekárny plus mák a ta... Já už tady není zase takové promakané to ty produkce jako třeba na ten Slovakia Village. Ty ještě do třetí se vejde, jo? Tyjo. No už má prázdno, super. Já vím, že máš plný zásobník, už tam jedu. Jenom mi to víc nejede. Tři vlečky do kopce 40. No už to zrychluje. No, máku budeme mít dost. To bude buchet. To bude makovců, makovek. Ty vole, já jsem se jednou tak přežral máku, ty vole, že jsem se nemohl vysrat. Normálně jsem měl od maku tak zacpanou prdel, že jsem se nemohl vysrat. To byla síla, to jsem sežral asi kilo maku, tyjo. Protože kousek od nás na dědině byl zase ty mák a jsme vlezli do toho máku a prostě ten mák je dobrý, když je čerstvý. Takže jsme to jedli, jedli, jedli a až jsem se toho přežral. Tady asi pak udělám silnici, si myslím, že tady budu jezdit častěji, takže tady se ta silnice bude hodit. Lepší příjezd jsem tam nenašel, takže to uděláme hned, jak to vysypu. Jak je tu na té mapě na některých těch texturách trošku zrnění, když to mám oddalené, a to nevím, čím to fixnout. Musím zkoušet nastavení, který ten parametr to způsobuje. Tak to vysypem. To vysypem a to třetí až nakonec. Jo, že by už se potkali ty kombajny. Aha, jasně, že jo. Už jste se potkali, kamarádi, dobře.
teď už každý na svojem písečku. Tak ještě vysypeme tu poslední vlečku. Je, ta sype dozadu, ale to nevadí. Zdravím taky Harisku a Omniku, jestli jste dorazili později. Když tak, nevím, jestli bude záznam na Twitchi z toho streamu, protože nejsem nějak partnerizovaný, tak nevím, jestli to Twitch automaticky ukládá nebo ne. A jinak bude záznam ze streamu bude na YouTube. Ale nevím ještě kdy, jo, protože teď musím uploadovat jiné věci než záznam ze streamu. Ale budu se snažit co nejdříve to tam dostat. Tak, a já jsem si tady chtěl udělat silnici, takže to uděláme hned. Tak, úpravy, zahájit úpravy. Tak trošku si to rozšíříme, dáme tam. Je to ta textura, co chci? Ne, to není ona. To je ona? Jo, to je ona. Je to trošku. Tak. Jo, dobře, už jsem se lekl, že jsem to měl je tady, ale ne. Tady to chci, tak. Tak. Trošku to srovnám ještě, tak, paráda. A teď jsem chtěl ještě tady, tady dát trávu a zrušit tady část toho pole. Ej, to je moc, čili, tak stačí. Tak, tady nechceme. Nechceme mít vole už, ty stromy kácet asi nebudu, je to hezké, mi se to líbí, celkově na těch mapách se mi líbí, když je vegetace, když to bere brutálně FPSK, ale prostě to tu chci, takže tady trošku uberu pole, nevadí. Tak, to by bylo, a ještě mi napadla jedna věc, kde to ještě zmenšit nejde, a no to právě nechci takovouhle trávu, chci trošku. No to je moc asi, no, když. Nevím, jak to bude vycházet, ale chtěl jsem udělat tu cestu takovou víc. Víc jako cestu, ale. Že mi to žere prachy, že je kurňa. No, jak to vypadá. No, to možná smažu. No, to asi smažu, to je moc široké. To se mi nepovedlo. Chtěl jsem to udělat tenčí, ale to nějak nešlo. No, tak to dáme pryč. To se mi vůbec nepáčí. Žemdír už dokončil svoji robotu, ten už ho tam nebudu dávat na ten kousíček. Jo, víte co můžu dělat, tady zapnout přes iVehicle, bych to mohl zvládnout, ne? Počkej, ale kámo, co děláš? Chci, abys jel přes iVehicle. Máš opačný směr, ty potřebuješ, abys jezdil. Jak ti přehodím kruh, jasně, ale abys jezdil doprava. Jo, takhle, tak. A už to snad chápe správně. Tak co, zvládneš to? Kupíš se. No dobře, necháme tě tady s tím bojovat. Já tady vysypu kombajn a uklidím ho. Vlastně já ho neuklidím. Já sakra potřebuju lištu.
na kukuřici. Takže já budu muset jet do obchodu zase znova pro lištu na kukuřici. Tak, složíme to, hrou dolů, kombajn složit. Tenhle ten kombajn už budu připravovat na kukuřici. Ten case už lištu má. Tam myslím už je, jo, tam je. Lištu nemusím k němu kupovat 12 metrů. No to je jedno, stejně použiju iVehicle, takže tam je jedno, jak široký záběr mají ty lišty. Takže jo, jinak stream bude už za chvilku končit, tak když tak pište, jak to běželo, jak se vám to líbilo. Bohužel jakoby s kvalitou streamu toho moc nenadělám, jo, protože nastavené to mám, pri Twitch zvládá maximálně 5 mega upload, pokud nejste partnery, já nejsem, takže streamuju na maximální bitrate, který mi Twitch dovolí. Maximálně by to mohlo být plynulejší, kdybych streamoval na 720p, teď streamuju na Full HD, mohl bych streamovat jenom v HD, což by možná trošku ještě bylo plynulejší, ale zase by třeba vám to nevyhovovalo, nebo třeba já mám radši streamy ve Full HD než v HD. Takže, ale zase na mobilu, třeba když se dívám na streamy, tak tam mám radši streamy v HDčku, protože můj mobil ani nepodporuje Full HD jako streaming, jako celkově ani videa, takže tam je mi to jako jedno. Tak má plný zásobník, tak aby jsme nezdržovali, tak ho vysypem. Vlastní palivo, jestli budu dělat, rád bych, ale ta budova na to palivo stojí 500 000. No, jsem se, myslím, na ty budovy díval. Jo, počkej, já dám si vysypávat kombajn a koukneme se na ty budovy, co tady ještě jsou, protože já jsem je, myslím, ještě neukazoval. Určitě jsem je neukazoval, takže to si ještě ukážeme, než skončím. Ale na začátku jsem ukazoval nějaké věci, co na té mapě jsou, ale nějak jsem zapomněl na to, že v modech jsou nějaké budovy, které můžou něco produkovat. Stream super, zvuk super, takže jo, takže jsem rád, jo, ale teď já mám lagy jako blázen, a to dělá AI Vehicle X. Počkej. Něco mi zalagoval, to dělá tady tohle, Jo. To dělá přesně, tohle to dělá AI Vehicle X, takže když něco počítá špatně, tak to úplně zalaguje celou hru a někdy to i crashne, takže já radši ho teď vypnu, aby se něco nerozbilo víc. Vysypu ten kombajn, aby mohl pracovat dál. A to podrývání si necháme na příště. Na příštím streamu teda bude mě čekat to podrývání, sklizení té kukuřice. Pravděpodobně zítra bude zase stream, uvidíme, jak to budu stíhat. Takže pravděpodobně v ty 2 hodiny, ještě když tak udělám zase nějakou pozvánku na YouTube. Jinak snad bude fungovat to follow, že když si dáte na můj kanál follow, tak vám přijde nějaká notifikace nebo mail, že zrovna streamuju, i když já to mám u některých kanálů a z vlastní zkušenosti vím, že to někdy chodí pozdě. Že třeba někdy mi to pípne, že mi přišlo upozornění, že někdo streamuje a podívám se a vidím, že streamuje už třeba 30 minut, jo, takže někdy to chodí pozdě, hold. To máš jako všechno? Ne, ještě tam budeš mít, ne, vlastně. Tak a podíváme se na ty budovy teda. Takže zvířata, je tady něco modového, jo, tady jsou nějaké
Jasně, vepřín bych si možná na tom svém pozemku i mohl postavit čeče. Že bych to nemusel kupovat ten pozemek, ale jenom tady ty budovy si pořídil. Ovčí paství na výběh pro koně, celkem levné záležitosti. Ty jo, koním se dává i mrkev. Řepa, mrkev, to je fajn. Nejenom seno, ale i tráva, jo, nekecej. A co je tohle? To bude asi oves. Jo, tak ty koně budou trošku náročnější než v základu. Paráda. To jsem rád, že to nebude tak easy. Dobroš, a teda na ty budovy, tak. Dekorace nás nezajímá, i když nějaké tu jsou samozřejmě, co sem přidává ta mapa. To jsem nestahoval. Síla, jo, to bude tady. Takže tady jsou nějaké základní silážní jámy, pak tu je nebo feeding silo, to by mělo být, to je asi v němčině nebo v čem? Podle mě to je fermentační věž, kde vysypete trávu. Co to ukazuje? Tráva, co je tohle? Sláma. No, protože existují fermentační věže, kde dáváte řezanku nebo siláž a z toho se potom dá takhle, dáváte řezanku a z toho se potom vyrobí siláž v těch věžích, to vyklasí. Tohle je klasické silo na tady tyhle ty plodiny. Tohle je seník, to chápeme všichni, jak funguje. Tohle to už na farmě mám, to není potřeba. Jo, vidíte, že tyto ty věci už na farmě mám, protože to ukazuje vždycky jeden kus. Toto taky někde na farmě je, tam se skladují kořenové plodiny. I tabák, se dívám. Chmel, ty jo, pivo, jestli tady bude vařit pivo, tak to bude jasný biznis. Budeme vařit české pivo v Americe. Nám budou rvát do ruce. Tak, tu jsou klasické síla. Síla, síla. Farm silo, extension, co to kurde je zase. To je zase nějaké sílo obyčejné, to je velké sílo. Jo, tady jsou ty výrobny. Tady jsou ty výrobny teprve. Tady je... To je výrobna na to palivo, tuším. Tu sice není napsané, co to produkuje a tady tomu nerozumím, ale podle toho, že tu je ikona věcí, které se používají na výrobu paliva, tak to bude určitě na palivo. Tady tohle z toho budova stojí 600 tisíc, takže dost, jako hodně. Potom tady máme, tohle to je to fermentační sílo, jasně, tady je krásně tráva, seno, nebo řezanka, podle mě tohle z toho, a vyjde z toho síláš prostě jenom pro krávy nebo do dalšího zpracování. Pak tady je komposter, tu budeme vyrábět hnojivo určitě. Tady je, co to je? To bude nějaká pekárna nebo něco takového. Podle těch plodin, co se tam vozí, jo, tam všechny obilniny, tak buď je to nějaká Mehl Fabrik. Nevím, co je Mehl. Peletky, výrobna na peletky, to by se dalo taky dřevo těžit a pak vyrábět peletky. Tohle je co? Zucker. Cukrovar, jo, to bude cukrovar. Tady se bude vyrábět cukr určitě. Pak tady jsou nějaké další síla, trošku jináčí, s jináčí grafikou. Zase nějaké síla. To jsem si nic tady z toho nepřidával, jo? To mi tady mapa nabídla sama, když jsem si stáhl ten balíček, co k té mapě je. Nějaké zase skladovací prostory na 4 miliony litrů. Tady brambor, řepy, cibule, mrkev. Bude to zajímavé na téhle farmě, si myslím ještě. Tak, kde jsme skončili? Ty už si dokončil práci, ale nedokončil. Budu muset trošku pomoct. No, budu se snažit dělat ty pozvánky na ten YouTube, no, dokud to nebude nějak pravidelně stanovené, jako nějaké datum. Nebo datum, teda nějaké přímo dny a hodiny. Tak asi budu muset. Tak, pracuji a já jedu pro tu lištu, to ještě snad dneska zvládnu. A tebe teda si nechám, to podrývání si nechám na další díl, to budu dělat radši osobně. Nebo full splay tam potom nastavím. Počkej, ne, já jsem to chtěl tady nechat.
a jedu koupit líštu na kukuřici. No. Jinak dneska ten stream už bude končit za chvíli, takže pokud na mě máte ještě nějakou otázku nebo chcete jenom něco napsat, abych to přečetl do chatu nebo tak, tak ještě máte prostor, zhruba nějakých 5 minutek tady ještě budou, možná 10, uvidíme. Jinak jsem rád, že se vám to líbí, budu se snažit teda teďka najít si čas častěji na ty streamy a někdy můžeme zastreamovat i nějakou farmu, kterou natáčím jako normální videa, jo. Pokud fakt bude čas na ty streamy, tak můžu něco tam zase zastreamovat, akorát teďka jsem tam ve fázi, kdy všechny farmy jsou nachystané na natáčení, takže nemůžu streamovat zároveň natáčení, takže jako třeba Syneček to tak dělá, celkem se mi to líbí, jenomže on je na tom, on je úplně někde jinde, co se týče práce s tím videem a tak. Pro mě by to bylo moc práce, moc nastavování. Někdy časem se možná vypracuju na nějakou takovou úroveň, kdy to budu zvládat, natáčet videa při streamingu. Tak, na to budu potřebovat určitě dva internety, dva komply ideálně. Tak, koupíme teda lištu na kukuřici. Kde pak to máme? Začky, že by to bylo v tom? Ne, tak to bude tady. Co kdybych na to dal tady tenhle ten, bude to pasovat? Nebo musí být tenhle ten? Já mám chuť to vyzkoušet, ale... Ne, já koupím tenhle ten. Dá koupit. Na to 9 metrů. Na to budu potřebovat zase podval. A já mám pocit, že tenhle ten, že stačí. Že nemusí mít tady ten mega dlouhý, ale že tenhle ten by mohl stačit, tak vyzkoušíme. Jo, to vyjde, no. Tady tady tahle lišta není tak široká, takže na to stačí tady tenhle ten podval. Snad mi to nespadne, protože mám pocit, že to tam není přichycené. Že se to tam nefixnulo na to. Takže radši pomalu. Tak zapneme majáček a jdeme. Tak, odpneme se. To bude pole číslo 25, to bude daleko jako svíně. Takže určitě z začátku teda se budu snažit rozjet ty koně, to bude snadný výdělek, no i když teď jsem zjistil, že já zase tak úplně ne, protože bude potřeba pro ně více plodin než jenom oves a seno, ale to nebude problém, to si někde zaseju ty plodiny, takže v klidu. No, rozjedu ty koně a potom se budu snažit teda rozjet to palivo, protože to bude taky jednoduché, co jsem viděl u Kvakyho, on taky dělal palivo a vozil tam jenom slunečnici nebo řepku a z toho jsem už, a vodu možná, nebo vodu asi těžko do paliva, už přesně nevím, ale vím, že to bylo celkem jednoduché na výrobu a vydělávalo to docela dost peněz. Takže zkusím rozjet potom to palivo a jakmile už budu mít nějaký zdroj peněz, tak pak můžu rozjet ten bioplyn, což bych teda fakt chtěl, anebo ty krávy, no, ty krávy mi taky lákají, protože fakt mít třeba, nevím, 1000 kráv,
To by bylo super. Tak a já to vezmu skrz pole. Ten case už má zase plný zásobník. Tady toho máku je pak hapot. Tak dojedu si to, nachystám si to tomu poli. Jo, tady je vidět nějaká přerušovaná čára, to znamená, že to bude nějaká polňačka asi. Ještě si nachystám ten kombajn, nechám ten case tady dodělat tady tohle pole a až potom to ukončím, takže ještě možná nějakých 10 minutek tady budu. Uvidíme. Myslím si, že case bude hlásit za chvilku, že dokončil práci, že se tam, no určitě, určitě, určitě. Ej, no, když jsem takhle zabrzdil, tak malá mi ta lišta spadla. Tak, ten vypnem. Zajedem tě vysypat. No, myslel jsem si, že to půjde rychleji, tyjo. Dva takové velké kombajny a vidíte, že streamuju nějaké 2 hodiny a ještě to pole ani není hotové, jo. Není sklizené. A to tu pracovali dva, si vemte si, že teď bych to měl jedním traktorem podrývat. Celkem masakr. A tady tohle to bude čistě streamovací série. Tady tohle to bude čistě streamovací série, tady tu nebudu natáčet z ní normální videa. Takže kdo chce vidět tady nějaký progres, tak hold bude muset chodit na streamy. A nebo se dívat na záznamy, no. Takže to je jako ve finále je video. Tak, zajedu si k tomu poli. Jo, to je to pole, myslím, co si i Kvaky kupoval. Aha, myslím si, že to je první pole, co si on koupil. Zase si tady rozjezdím trávičku. To mě rád dělám. No jej, tolik trávy rozjeté, no ve škoda. Tak, tady si to ale nechám. Tak, tady to bude připravené. A bude se čekat na Casey, až dodělá svoji práci, ale to si necháme na příští stream. Že bych ho ještě tady nechal dokončit tohleto pole, ale to má ještě na takových 5 minut, než to dodělá. Ale víte co, já už to ukončím, protože já už toho mám dost. Takže se s váma rozloučím a děkuji, že jste tady byli na tom streamu, že jste mi i tak trochu pomohli s tím, jak to běží, že jste mi podali nějaký zpětný feedback. Byl tohle čistě první stream na Twitchi. Takže zase nějaká zkušenost pro mě, samozřejmě drople framey byly, jsou, dokud budu mít tenhle internet, tak to tak bude vždycky, to se snad do budoucna změní a ještě bych se chtěl teda rozloučit s diváky, kteří se koukají ze záznamu, takže děkuji, že jste se koukali, pokud se vám toto video nebo tenhle záznam ze streamu líbil, můžete zanechat like a pokud ještě neodebíráte, tak můžete klidně odebírat. Případně vy, co sledujete na Twitchi, tak můžete dát following, abyste nepřišli o další streamy. Takže jo, ještě jednou děkuju, mějte se krásně a zdarec. A přeju vám hodně zdraví a štěstí tady v téhleté krizové době, která pro spousta lidí není jednoduchá. Ať už pro ty, co jsou přímo nakažení, nebo pro ty, co jsou v první linii, co se o ně starají, doktoři,
i policajti, co se fakt všichni se snaží, vláda se snaží s tím bojovat a takže v těchto krušných chvílech pak všem přeju hodně zdaru a hlavně to zdraví. Takže se mějte krásně a čus.